zkusí pálit z velké dálky. Šik! Gól! Zářený gól Patrika Šika z půlky! Patrik Šik, 25 let, útočník. Těch pár setinek jsem ani tomu vlastně nemohl uvěřit, že to tam opravdu padlo. Protože letělo to dlouho a jak to tam zapadlo, tak jsem opravdu tomu ani nemohl skoro uvěřit. A byl to asi moment, na který nikdy nezapomenu. Padl k Dajksovi Vaclík fantasticky. Tomáš Vaclík, 32 let, brankář. Tenhle ten výkon, myslím si, že bych ho řadil 100% mezi ty nejlepší, ale tím, že to bylo mistrovství Evropy s čistým kontem, znamenalo to vítězství, tak bude určitě nahoře. Myslím si, že zápas asi nemůžeme očekávat, že bude stejný jako proti Skotům. Chorvati budou mít větší kvalitu na balonu, takže základ bude určitě dobře bránit a využít nějaký třeba breakový situace.